Atletka Ivana Sekyrová ze Sokolova si na krajský úřad přišla pro ocenění od hejtmana Josefa Novotného. V letošním roce se 40-letá atletka stala mistryní světa v běhu do vrchu v italské Paluze a vyhrála i tradiční závod Běchovice Praha. Toto ocenění jsem dneska získala za 6 mistrovských medailí, z toho 3 zlaté, 1 stříbrná a 2 bronzové. To všechno v letošním roce a pak jsem byla na mistrovství světa Masters první, kde jsem obhájila mistrovský titul v italské Paluze. A potom jsem byla v týmech na mistrovství světa, kde jsme v týmu byli na druhém místě a individuálně jsem tam skončila na 11. místě. Běžkyni Ivanu Sekyrovou potkávají denně obyvatelé Sokolova v ulicích města. Trénuju každý den, jako občas jsem tam třeba jednou, dvakrát za měsíc mám volno, že třeba se věnuju nějaký regeneraci a samozřejmě i během toho trénování se snažím taky dodržovat nějaké regenerační prostředky a každý den v podstatě běhám přibližně v průměru, jsem to počítala, asi 12 kilometrů. Nejbližší závod mě čeká takovej ten, na který mě záleží, Velká Kunratická. A potom bych měla odcestovat na maratonskou štafetu do Ekidenu do Japonska. Snem sokolovské běžkyně je splnění limitu pro olympijské hry v Londýně. No, chtěla bych se zúčastnit samozřejmě té olympiády v Londýně. A tam bych chtěla zkusit, nebo ne zkusit, tam bych se chtěla kvalifikovat na maraton.